Víte, že některé hry jsou jenom pro zasvěcence? Nerozumím vám. Byla bych ráda, kdybyste mě nechali jít. A já bych byl rád, kdybyste držela hubu, když mluvím. Co si to dovolujete? Budu křičet. Křičte. Vá, vá. Kdybyste byla zasvěcená, věděla byste, že by vám to stejně nepomohlo, ale vy nejste. Je veliká chyba, který je venku v noci zrovna, když je úplněk. Je magická noc, co kdybychom si teď zatančili? Ach, vy jste popletla jako lílie. V tomto našem světě kulatém kometa se stává komatem. Zvonec vám vyzvání, přijměte pozvání od bestie. Je magická noc, co kdybychom to již ukončili? Je báječné, když plamen zhasíná. Ač máte strach, pane Bože, překročit práh. Milé kotě, po životě už nic nezačíná. Co myslíte, bolí to, když někdo umírá? Když někdo někoho třeba hodně zraní na krku? Já nevím. Prosím vás, nechte mě jít. Ale už právě odcházíte. Ani to nebude bolet. Jak se těšíte do světa mrtvých? Je magická noc, tak jsme to královsky roztočili. Zápětí ukončím vaše trápení. Až máte strach překročit práh. Dle mého mínění nikdo tu není, kdo nese pení. Slula! Dodržuj pravidla hry! Teď ji necháš odejít. Bobo! A proč bych měl? Protože ještě není 12.